Technologie a vítám vás u dalšího videa a dneska tady máme druhý a poslední díl sneak peeku na nový update v Clash of Clans, který právě připravují, jak jste mohli vidět teďka na fotce. Takže jako první novinka, kterou jsme neprobrali v minulém sneak peeku, je, že přibyl třetí dark spell do dark spell faktorky a to je haste spell, na který teďka budete mít ukázku. Jak jste mohli vidět, tak dokáže opravdu hodně zrychlit armádu a myslím, že tady ten spell vznikl hlavně kvůli tomu, že přibyl i druhý air sweeper a aby se ty útoky vzdušný tak nějak vyrovnaly, aby to nebyl takový hardcore, aby se to prostě dalo. Takže to je super věc pro ty, co obecně je to dobrý spell, on tedy nezvyšuje damage, ale úplně brutálně zvyšuje rychlost. Tak, já vím, že tohle byl takový malinko kratší od tom spellu, ale čas nás tlačí, takže musíme pokračovat na další novinky. Jako další úžasná novinka je to, že Dragon Level 4 je nyní možný upgradeovat už na Town Hall 9, což bude určitě strašně drahý, ale určitě se to vyplatí, protože by bylo fakt blbý, kdyby Dragon Level 4 a 5 byl na Town Hall 10. Takže 4 je možná už od Town Hall 9. Další novinka je to, že Champion Liga dostala 3, 2 a 1 a Titan Liga je stejně jako Legend pouze 1. Teď nevím, jestli jsem to ukazoval v minulém videíku, ale jak je taková ta grafika té nový army barakce, tak je tam vlastně ještě jeden obrázek, kde vlastně už, jak je takový to tlačítko speciální, tak můžete rovnou z toho tlačítka z těch baraků podat request a rovnou si i změnit army v kempech, což je opravdu dobrý. Takže teďka vám tady probíhá právě fotka a jdeme na další věcičku. Jako další menší novinka je to, že spely už se neverbují tak dlouho, prostě se změnily, nevím jestli je to takhle všude, ale změnily se časy trénování spelů. Další menší novinka je, že Earthquake spell má menší damageový bonus na zdech. Další menší novinka je to, že Archetelky střílejí šípy mnohem rychleji a tím se předchází bugům, které byly, když třeba umřela trůpa a Archetaura ještě pořád střílela do blba. Další velká novinka je to, že barbaři, archeři, draci a pekové jejich trénování je rozděleno podle levelu, tudíž teďka si opravdu vymyslím, Barbar 1 se dělá 5 vteřin, Barbar 2 10 vteřin, Barbar 3 15 vteřin, Barbar 4 20 vteřin, Barbar 5 25 vteřin, Barbar 6 30 vteřin a Barbar 7 35 vteřin. Takže je to rozdělený podle levelu trénování tady těch trůpů, což je opravdu velká změna, takže opravdu jsem nemůžu se dočkat toho, jaký novinky tam budou, protože mě může překvapit to, že Barbar se bude dělat 20 vteřin anebo 50 vteřin. To opravdu nevím, jak mě Supercell překvapí. Další mini novinka je to, že se u docela dost budov změnily životy, že se to trošku hnulo, že buď jich tam méně nebo víc, to se taky necháme překvapit. Supercell přímo nepopsal, u jakých budov se to změnilo a o kolik, takže jestli si někdo z vás všimne, můžete mi to napsat, pokud se co změnilo, protože já opravdu nemám paměť na to, jak, kolik má jaká budova životů. To fakt nevím.
Jako další, ale dost podstatná novinka je to, že trůpy i hrdinové se nyní nebudou tak často zdržovat u zdí. Třeba zase dám příklad, když uvidí zeď a budou do ní střílet přitom za nima nebo před nima někde bude ještě budova mimo tu zeď, tak debilně nebudou střílet do té zdi, ale radši půjdou do té budovy, která není u zdi. Takže je to takový, jak pro koho, jak v jaký situaci, může to být dobrá změna i špatná změna. Já si ale myslím, že pro inteligence těch trupů je to akorát lepší a nevypadá to tak debilně, jako s odpuštěním teda debilně, jako minulé. Jako další dost podstatná novinka je to, že když pošlete wallbreakery ve skupinách, vymyslím si zase, když je jedna zeď a pošlete do ní třeba wallbreakery ve skupině, třeba na zeď, na kterou je potřeba jeden wallbreaker, pošlete tři wallbreakery, tak si na tu zeď už nevrhnou všichni tři wallbreakery, ale jenom ten jeden na zničení té zdi. Takže když pošlete 10 wallbreakerů na jednu zeď, na kterou je potřeba teda třeba 5 wallbreakerů, což je vlastně asi jenom u toho posledního levelu, u toho od 11, tak oni se tam vrhnou jenom ty potřební a ty ostatní jdou zase na jinou zeď, aby se nezdržovaly. Což zase zvýší inteligenci těch wallbreakerů a bude to vypadat úplně jinak. Jako další novinka, která by se měla objevit, je to, že když pošlete jakoukoliv trůpu do bitvy, nebo prostě na vás jde nějaká trůpa, tak mně se to stávalo jakože i docela často, tak když ty trůpy jdou větší dálku, tak se zaseknou a chvíli úplně, já vím, že jsou to setiny, ale chvíli vůbec neútočí. Jestli tady najdu, tak vám dám ukázku, ale asi ne, nic vám sem dávat k tomu nebudu, to si musíte představit. Prostě, že běží delší dálku, na pár setin se zastaví a až pak zase pokračují. Určitě se to stalo i vám a víte, o čem mluvím. A tohle by se mělo... Takže tohle by bylo pro tohle opravdu kratší video všechno. Vy si můžete těšit na update, který teďka nevím, kdy tohle videjko vyjde. Já to točím teda v 10 ráno. 11 ráno. Update 2 by měl být někdy za hodinku, takže se těšte, já jsem mě hrozně natěšený. Fakt se těším. Update bude opravdu velkolepý, budou velký změny, a to jak v grafice, tak i v inteligenci trupu. Takže se fakt moc těšte, mějte se. Těším se na vás zase u další videjka, pokud jste se dozvěděl něco nového, zanechte prosím like, když tak mě opravte jako vždycky do komentáře. Pokud nemáte odběr, tak mě prosím dejte. Já se na vás těším zase u dalšího videa, mějte se a čus!